Přijďte se podívat na novou výstavu fotografií, která probíhá ve Gebelské knihovně. Pod jejím názvem VV+JJ se skrývají iniciály obou vystavovaných autorů, Vladislava Vrby a Jaroslava Jocha, členů fotografického klubu Nekázanka. My jsme dlouholetí kamarádi a v podstatě nakonec jsme oba skončili v Nekázance a teď jako, protože jako máme stejný takový cítění, tak vystavujeme spolu. Oba fotografové jsou hlavně krajináři, každý autor ale fotí jinak. Jeden dává přednost barvě, druhý zase kontrastu černé a bílé. Snažíme se, aby tam byly nějaké emoce, používáme jako barevný kontrast. Jarda spíš jako mění barvy a jako pracuje s tím. Já jsem spíš jako na ty linie a prostý černobílý. Na výstavě můžete vidět fotky hlavně z posledních let. V nich a jejich tvorbě se tedy zákonitě musel projevit covid. Já tady mám ze série pražské pasáže. To jsem jako hodil ten covid, protože byly prázdný. Kvůli covidu výstava netradičně odstartovala bez vernisáže. Ta se oproti tradici uskuteční na konci výstavy ve středu 30. března, kam jste srdečně zváni. Výstava ale bude do té doby k dispozici kdykoliv v otevírací době knihovny.